Dějiny pozoruhodné techniky tkaní na karetkových destičkách neboli karetkách sahají hluboko do lidské minulosti. Ty nejstarší známe již z mladší doby bronzové. Karetkování je jednoduchý způsob tkaní, který je založen na principu zakrucování jednotlivých řad osnovních nití, které jsou pak zafixovány nití útkovou. Na každé karetce, která může být z různých materiálů, je navlečeno několik osnovních nití, nejčastěji 4, které jsou rozděleny do 2 vrstev a mezi nimi je mezera, takzvaný prošlup. Na výrobu karetkového pásu budeme potřebovat sadu karetek. Jejich počet se odvíjí podle konkrétního vzoru. Přízy. Pro začátek je lepší zvolit umělou přízi, protože je s ní snazší práce než se 100% vlnou. Jednoduchý člunek na navinutí útkové nitě. Pro začátek si ale můžeme vystačit i s plochým klubíčkem. Pásek, za který zafixujeme jednu stranu osnovních nití. A nakonec nůžky. Na začátku je nutné si promyslet konkrétní vzor, délku a šířku tkaniny. Šířku určuje počet použitých karetek na konkrétní vzor a síla příze. Délku tkaniny určuje délka osnovy. Je nutné myslet na to, že délka osnovních nití se zaplétáním zkrátí asi o třetinu a že zbyde několik desítek centimetrů na začátku a na konci osnovy. Až budeme mít rozmyšlený vzor, změříme a nastříháme nitě, které pak dále navlečeme na karetky. Každá karetka bude mít v každém otvoru navlečenou jednu nit. Pořadí a barvy nití udávají vzor. Karetka může být navlečena dvěma způsoby, které jsou označované jako S a Z. Vždy ale musí být celá karetka navlečena stejným směrem, jinak ji nelze otáčet. Otvory jsou označovány jako A, B, C, D. Musíme si dávat pozor, aby byly nitě navlečeny do správných otvorů a správným způsobem S nebo Z. Všechny karetky s navlečenými nitěmi uspořádáme za sebe a všechny nitě k sobě zafixujeme. Konec potom přivážeme k pevnému bodu. K tomuto konci uvážeme také nit útkovou. Druhý konec osnovních nití rozčešeme a přivážeme k pásku nebo kolem pasu. Nyní už můžeme začít se samotným tkaním. Otočíme balíčkem karetek o jednu hranu potřebným směrem. Můžeme otáčet dopředu nebo dozadu. Nový prošlup protáhneme prstem až k dosud utkané tkanině a prošlupem protáhneme útkovou nit. Takto budeme pokračovat pořád dál. Podle směru otáčení karetek nebo skupin karetek vzniká samotný vzor. Po utkání požadované délky zajistíme pás proti párání, například jednoduchým uzlem, spletením v copánky a podobně.